seatbelt rule. Byl to malý špůn ze sousedství, co se nabídnul mi své přátelství. Akorát mě nezpětí zkrátil, tak mi řekl, co říct bych chtěl. Chtěl bych být zpětí těl tvůj, ústa, jak se patří, výřečná. Jaké mají být kvalci, den měl stát. A mě došel plyn. Koukej, já jsem chlap. A modří. Tenkrát myslím fuk. No to dávej, tady máme peníze. Učvej! Čvíli stál, tak si ucel fuc. Ale jako by ten moment chvůli roz. Já bych Thank you.